Go. Takže pokusíme sa vybrať moju stratenú lhýčku. To prdele. Máme ju. Teraz promýšľame Granko s guličkami. A kde máš tu tabletku? Tam je tabletka. A máme To je multivitaminová, abyste věděli. Dobrý večer. máme tady asi půl litra mléka. Ježiš, nedali jsme se do mikrovlnky. To nevadí, počkaj, já si tam přidám šumivou tabletku. Aby nám ľudia verili, že tam máme šumivou tabletku, takže tady. Zamícháme. A teď si pochutnáme. Opravdová mňamka. Takže pre Hollywood Classic Entertainment.